Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Iluminací. Dnes se podíváme blíže na vztah umělce k jeho entitě. Říká se tomu u psa duši ďáblu a přesně o tom bude dnešní pořad. Dnes se podíváme na určité situace, kdy umělci otevřeně přiznali, že upsali svoji duši ďáblu. Ale začneme tedy o něčem jiném. Představte si touhy, sny, chtíč, inspirovaný dnešním světem. Všechny ty pozlátka, které jsou nám prezentovány v těch videoklipech a v televizi, kdy třeba se koukáme na spousty seriálů, kde jsou naprosto nereálné životy lidí, kdy někdy nevidíme, že by chodili do práce, na všechno mají spoustu peněz a potom se v lidech vytváří taková, řekněme, takový depresivní závoj toho, že ten život, který vidí, je lepší než ten jejich. Přitom bychom samozřejmě měli být rádi za to, co máme a snažit se prostě tu hojnost do našeho života vtáhnout. Ale všechny ty předobrazy, které vidíme v té televizi, jsou přece jenom trošku zkreslené. Asi jako když třeba partneři trpí tím, že žena se dívá na romantické filmy a pak tomu klukovi třeba vyčítá, že není romantický jako ten kluk z filmu. Ale to prostě není tak úplně reálný. Jak jsem chtěl tady mluvit o tom, o těch touhách inspirovaných dnešním světem. Chceme být bohatí, chceme být slavní, krásní, chytří, morální. A přesně tak jsou prezentovány celebrity. Lidé, co čtou různé bulvární plátky, mají skrytou touhu stát se onou hvězdičkou, která krášlí magazíny a televizní pořady. To vše je možné, dokud to nedojde do velikosti celebrit, které jsou sice na vrcholu, ale nemají duši. Je to něco za něco. V Iluminacích mluvím většinou o případech super celebrit z USA. Dnes si ukážeme pár příkladů. Proto, aby byli tedy slavní, museli upsat svoji duši ďáblu. V reálném světě bychom si tento termín představili tak, že si sehnali manažera, nahrávací společnost, producenta a hlavně se stali majetkem, jak veřejným, tak o něch loutkovodičů, kteří používají známé tváře pro mediální manipulaci. Je to jako bankovní půjčka. Dají vám něco i hned, zaplácnou tu prázdnotu, splní vám vaše přání, ale během dalších dní, měsíců a roků to vrátíte i s úroky. Nakonec jim dáte úplně vše a co hlavně, dáte jim i svoji duši. V tomto případě těchto celebrit je to ale smlouva do konce života a předčasné ukončení se trestá smrtí. Ale o tom si řekneme více v díle o rituálním obětování celebrit, kde si budeme probírat Amy Winehouse, Whitney Houston, Michaela Jacksona a spoustu dalších, takže máte se zase na co těšit. Dnes se podíváme na jeden z nejzajímavějších rozhovorů mezi moderátorem a Bobem Dylanem. Odkazy na ty videa, které tady budu jenom citovat, najdete v popisku videa a můžete se na to podívat a na tento se rozhodně doporučuji podívat, protože Bob Dylan tam mluví docela unaveně a docela jako odevzdaně a ten rozhovor je tedy velice, velice zajímavý. Proč to pořád děláte? Proč hrajete? Je to o osudu. Udělal jsem s tím dohodu už hodně dávno a jen splňuji svůj část. Co byla ta dohoda? Abych se dostal tam, kde jsem teď. Mám se zeptat, s kým jste tu dohodu udělal? S vrchním velitelem. Této země a světa, který nevidíme. To je co? To je velice zajímavý. Další příklad je zpěvačka Roseanne Barr. Je to tedy kandidátka na prezidentku v roce 2012. Je to herečka, producentka, spisovatelka, režisérka. Spousty různých zaměření, ale žádný nedělá pořádně, že? Roseanne Barr tedy říká v rozhovoru, v jedné talk show říká, že v 6 letech jí řekli, že její sestřenice zpívá lépe a to jí rozčílilo. Tak vyvolala satana a když jí bylo 12, tak podepsala smlouvu a upsala duši ďáblu ve svém pokoji. Protože se chtěla stát slavnou, ať se děje, co se děje. Pak na to zapomněla a v dospělosti se najednou stala slavná. Pak měla nehodu při zpívání a došlo jí, že se satan přišel pro její duši. Chtěla by to splatila, tak ho pozvala na večeři a tam se zeptala, zda by jí neudělala definanci duše a nedal jí ještě nějaký čas. Takže to dobře dopadlo. A toto jsou přesně její slova, které jsem jenom trošku pozměnil, aby se to lépe četlo, ale jinak to jsou přesně ty slova, které tam říká. V tom rozhovoru samozřejmě diváci se smějou, moderátor se směje a je to prostě nějaký, já nevím, rádoby vtip. Samozřejmě jí ho nevzala na večeři, že jo, to je podle mě jenom fráze, kdy vlastně si zase prodloužila tu smlouvu, aby tu duši prostě
prostě, aby o ní ještě nepřišla, ale takovýto lidé, pokud věříte na věci po životě, tak takový lidé prostě to nebudou mít zrovna lehký. Opět máte odkaz v popisku pod videem. Další zajímavý rozhovor je od Rihany, která vystoupila v jednom rádiu v USA. A v tom rozhovoru se jí ptali, proč má ruku přes oko na svém albumu, na obalu z albumu. A ona řekla, protože uctívám ďábla, to je přece jasný, a začala se smát. A pak řekla, ne, ale vážně, ne, dělám si srandu. Oni, Američani, dělají takovou zvláštní věc, kdy oni, jako přesně jak tady to mám přiložený, ne, ale vážně, ne, dělám si srandu. Tak oni jako říkají, yeah, no, really, no, yeah, yeah, I'm just kidding, jo. Že oni prostě dost používají to ano, ne, jo, yeah, yeah, ne. A proto tedy neodpověděla nějak úplně přesně, jestli si dělá srandu nebo ne. Pak si v tom rádiu dělají srandu, že se líbá se ženskou ve studiu, což je děsná sranda, že jo. A rozhovor ukončí tím, že si Rihanna nedělá srandu, ale že je smrtelně vážná. Takže tam taky jakoby řekla, že uctívá satana a smáli se tomu. Další zajímavá věc je písnička od Kanye Westa, ve které Eyes Closed, tedy zavřené oči, ve které přímo na začátku v těch refrémech zpívá. Prodal jsem svoji duši ďáblu, to byl ale na hovno obchod. Alespoň jsem k tomu dostal nějaké hračky jako Happy Meal. Tuhle hru nikdy nevyhraješ, protože tě miluje, pak tě nesnáší a pak tě zase miluje. A pak tam vlastně jako zpívá zase dál, ale opět tam mluví o prodat duši ďáblu. A pokud by někdo, já jsem myslel, že to je blbost, tak na internetu se dá najít přes stovky různých prohlášení, stovek různých celebrit, které říkají, že upsali duši ďáblu. Je to v písničkách, v rozhovorech, je to prostě, dá se to najít, je to totálně pravdivá věc a musí se to brát opravdu v tom směru, jenom v tom, dá se říct, v tom abstraktním, prostě v tom nadsazeným, že prodají duši ďáblu, není to myšleno jako, že by prostě tam přišel ten ďábel a on mu takhle dal nějakou smlouvu, ale je to přesně bráno energeticky a hlavně to není s ďáblem, ale s nahrávací společností a myslím si, že k tomuhle se taky dostaneme určitě v tom dalším putování, kdy si to pořádně všechno vysvětlíme, protože k tomu, aby jsme toto všechno pochopili, potřebujeme širší souvislosti a proto čím více budete dívat na moje videa, čím víc si budu dělat, tak tím víc a líp to pochopíme. Pak je třeba zajímavý taky interview v televizi, kdy Lady Gaga řekne I swear to Lucifer. To je přísahám na Lucifera. Říkáme to my, říkají to Američani, říkáme I swear to God, nebo my přísahám Bohu. Jo, a ona, jakož se bavili o nějakým tour, že měla kuchyni v autobuse, tak ona jakoby řekla, měla jsem kuchyni v autobuse a on řekl jako vážně a ona, yeah, I swear to Lucifer, I had a... Jo, a mezi řečí řekla přísahám Luciferovi. Já vím, že to prostě třeba někomu přijde, jako že to je sranda nebo tak a třeba to tak sranda byla. Ale dnešní díl je o tom, o těch celebritách a o tom, jak jsou ovládaný tou entitou, takže jsem to k tomu ještě přiřadil. Další věc, kterou bych chtěl teďkon zmínit je, že moje stránky jsou prošly takovou radikální změnou a jsou aktualizované, nové, lepší a můj plán do budoucna je z iluminací.com vytvořit nejenom videa, ale i prostě takovej portál, kam budou lidi chodit, pokud budou hledat. Budu tam mít sekci, v té sekci budu překládat texty různých skupin a různých písniček a vždycky na to odkážu třeba ve videu, abyste se tam šli podívat, tak abyste viděli, že na stránkách iluminace.com nahoře v těch lištách tam budou třeba videa, SRT, bude tam potom právě ty překlady, články nový a taky bych právě chtěl psát články, když prostě se něco takového stane ve světě, tak abych o tom mohl informovat tady vás, posluchače, diváky, čtenáře a prostě rád bych tento projekt dotáhnul někam dál a jelikož jsme tady ve studiu, už v kvalitním, profesionálním studiu, tak bych chtěl, aby ta moje práce byla profesionální a aby i ten můj web byl profesionální, takže běžte se na něj podívat, pokud teda na něm teď nejste, protože se díváte na to video.
A rozhodně mi napište, jestli se vám něco líbí, jestli byste mi něco doporučili, jestli jste měli nějaký nápad, nebo prostě dejte like, odebírejte kritiku, cokoliv prostě. Budu rád za cokoliv, budou tam i samozřejmě nějaké údaje, kdybyste chtěli podpořit tento projekt. A myslím si, že se prostě dostaneme na krásnou úroveň, kdy to bude samozřejmě přínosné pro spousty lidí a kdy společně budeme tedy odhalovat tu skrytou pravdu v pozadí a společně se tedy pokusíme zbourat ten Matrix. Takže Ondřej Demobroš, iluminace.com, kapkymoře.cz, svobodnývysílač.cz, mějte se krásně a u příštího videa zase na viděnou.